Hovory s Bohem pro mladé Neil Donald Walsh Kapitola 18. Další tajemství Mám pocit, že život nemá žádný smysl. Vůbec žádný. Co si o tom myslíš? Máš pravdu. Život nemá smysl. V tom je celý jeho smysl. Tak pokračuj, začíná mě to zajímat. Život má jen takový smysl, jaký mu dáte. Kdo jiný by o tom měl rozhodovat? A řeknešli, že by o tom měl rozhodovat Bůh? Proč bych to dělal a pak to udržoval v tajnosti? Myslíš si, že život má nějaký cíl, který se mu dal a který musíte celý život hledat? To jsi opravdu myslil? Nemusíme jej hledat, protože jsi nám to řekl. Kdy? V posvátných knihách. V kterých? To víš velice dobře, ne, to nevím. Nevím, o kterých knihách mluvíš. Máš na mysli Bibli, Korán, Talmud, nebo knihu Mormonovu, nebo Upanishády, či Bhagavadítu, nebo Tao Te Ching, či Rigvédu? Tak dobře, už to začínám chápat. Opravdu? Pak jistě víš, že na této planetě jsou stovky různých náboženství a každé má své posvátné knihy. Kterou z nich byste měli považovat za pravé slovo Boží? Tu, kterou si vyberu. Samozřejmě. A jaký je smysl života podle knihy, kterou jsi vybral? Jak už jsem řekl, život nemá žádný smysl. Je tedy možné, že jsi nám to neřekl? Tak proč nám to neřekneš teď? Vždyť vám to říkám. Už jsem ti řekl, že život nemá žádný smysl ani cíl. Kdybych dal vašemu životu nějaký cíl, neměli byste svobodnou volbu. A museli byste mě poslouchat. Ale já jsem vás stvořil proto, abyste tvořili, nikoli abyste někoho poslouchali. Bůh také nikoho neposlouchá a vy jste byli stvořeni podle jeho obrazu. Úmyslně jsem stvořil nesmyslný a bezcílný život, abyste mu mohli dát smysl, jaký chcete. A děláte to jako jedinci i jako společnost každý den. Děláme to každý den? Ano, vaše chování ukazuje, co je smyslem vašeho života. Své vlastní chování můžete ovládat a chování druhých můžete ovlivňovat. Existuje lék proti rakovině? Ano, existuje. A také proti syndromu získané poruchy imunity, a proti roztroušené skleroze a Alzheimerově chorobě a mnoha dalším nemocem. Můžeš se vyléčit třemi způsoby. Především můžeš těmto nemocem předejít. Například tím, že změníš způsob života. Za druhé tím, že vyléčíš orgány poškozené nemocemi, kterým si nepředešel. Tím, že použiješ své vlastní buňky k regeneraci a přestavbě poškozených částí těla. Za třetí Prostě mocí víry. To znamená, že požádáš o uzdravení a budeš tomu věřit. V blízké budoucnosti tomu všemu lidé porozumí. Pak vám to bude připadat velice jednoduché. Jestliže existuje způsob, jak tyto nemoci vyléčit, proč nám to neřekneš už dnes? Proč nás necháš čekat, jaký Bůh tohle dělá? Určitě ne já, já to nedělám. Všechno, co potřebujete vědět, abyste se mohli vyléčit, je zakódováno ve vašem těle. Dal jsem vám učebnici, vy sami jste tou učebnicí. Studujte své tělo. Dobře zkoumejte jeho mechanizmy. Zkoumejte zázračné buňky, které se dokážou proměnit v jakoukoliv část těla, počínaje kostní dření a konče mozkovou tkání. Zkoumejte genetický kód živých organismů. Už dnes odhalujete tajemství života. Proč jsme museli čekat tak dlouho? Proč si nám to všechno neřekl dřív? Život se odhaluje životu v každém okamžiku. Nejde o to, do jaké míry se vám život odhaluje. Jde spíš o to, jak tomu věříte. Od samého počátku bylo například zjevné, že země obíhá kolem Slunce, ale lidstvo tomu nechtělo věřit. Když to někteří lidé prohlašovali veřejně, vyvolalo to dalekosáhlé teologické debaty, neboť to odporovalo duchovním učením, která tvrdila, že člověk je nejvyšším stvořením Boha a že tudíž Slunce musí obíhat kolem země. Lidstvo odmítalo mnoho dalších vědeckých a lékařských objevů, neboť tyto objevy odporovaly lidským vědomostem a podkopávaly základy náboženských přesvědčení. Lidé raději věřili svým ustáleným představám, ačkoliv byly mylné, než aby přijali nový názor na život, který tyto představy spochybňoval. Jak už si řekl, někteří lidé jsou ochotni vzdát se všeho, dokonce i pokroku, jen proto, aby měli pravdu. A dnes je lidstvo ve stejné situaci. Z toho důvodu někteří lidé odmítnou tuto knihu. Sama myšlenka, že by s vámi Bůh komunikoval přímo, Odporuje téměř všem náboženským představám. Ale já vám něco řeknu. Všechno, co je psáno v této knize, bude jednou všeobecně přijato, pokud to ovšem nebude jinak. Vytváříte si vlastní realitu a svět bude takový, jaký budete chtít. Chcete svět, v němž s vámi Bůh komunikuje přímo? Svět, v němž vám Bůh odpovídá na otázky a dává vám nástroje, které vám pomohou změnit život? Chcete svět, v němž lze vyléčit všechny nemoci? Chcete planetu, kde je dostatek přírodních zdrojů a kde se dá žít? Věříte, že se tyto myšlenky mohou stát vaší realitou? Jestliže tomu věříte, pak se realitou stanou. Jestliže tomu nevěříte, pak se jí nestanou, tak je to jednoduché. Jak mohu využít svých zklamání k tomu, abych se stala tím nejlepším, čím mohu být? Mohu jich využít jako příležitostí, místo abych je považovala za překážky, které mi brání být člověkem, kterým mohu být? Samozřejmě, že můžeš. To je úžasná otázka. Především musíš změnit svůj pohled na svět. Musíš si uvědomit, že vám posílám jen anděli, a že pro vás dělám jen zázraky. Musíš si uvědomit, že neúspěch je pouhá představa. Ve skutečnosti není možné mít neúspěch v čemkoliv. Tohle si pamatujte. Nemůžete mít neúspěch. Prožíváš-li nějaké zklamání, dívej se na to jako na dar, a snaž se v tom najít poklad. Nic nepovažuj za překážku. Nic. Uvědom si, že můžeš mít všechno, co si přeješ, pokud tomu budeš věřit. Především si uvědom, že všechno se děje pro tvé dobro vždycky. I když to vypadá, že nedostáváš to, co bys chtěla, ve skutečnosti to dostáváš. Pamatuj si, že si z každý zážitek připravila sama, a to z důvodů, které jsou v dokonalém souladu s programem tvé duše. V tomto smyslu je všechno něčím, co si spřála, takže vždycky dostáváš, co chceš. Jakmile tohle pochopíš, Dosáhneš dokonalosti. Považuj každý okamžik za požehnání, včetně okamžiků zklamání, a zbaví se veškerého utrpení. Sice můžeš prožívat bolestné okamžiky, ale nebudeš trpět. Nauč se vítat každou prohru jako příčku na žebříčku k úspěchu. Považuj prohru. Za určitý druh vítězství, nikoli za prohru. Až si uvědomíš, že i nejhlubší zármutek obsahuje určitý přínos, najdeš hluboký vnitřní klid, jejž není možné zničit. Najdeš nekonečnou radost. Je bezbožné chtít se lidem stít, lidé dlouho věřili v pomstychtivého Boha a touto vírou ospravedlňovali svou vlastní pomstychtivost. Lidé se domývají, že Bůh byl stvořen podle obrazu člověka a nechápou, že je tomu naopak. Člověk byl stvořen podle obrazu Boha. Já se nemusím nikomu mstít, je tomu tak proto, že mi nikdo nemůže ublížit, jak už jsem řekl. Věříte-li, že vám někdo může ublížit, pak jednáte bezbožně, ať už hledáte pomstu nebo ne. Už sama myšlenka, že se potřebujete pomstit, je známkou toho, že se stotožňujete s něčím menším než je Bůh, a to je bezbožné. To ovšem neznamená, že bys měla mít výčitky svědomí za tyto pocity, nebo za cokoliv, co jsi kdy cítila nebo udělala. Prostě jsi jen zapomněla, čím opravdu jsi. Jakmile si uvědomíš svou pravou totožnost, okamžitě pochopíš, že se nemusíš cítit vina za cokoliv bezbožného, co jsi smyslela, co jsi řekla nebo co jsi udělala. Uvědomí si, že všechno je součástí procesu evoluce, součástí tvého růstu, součástí evoluce lidstva a součástí evoluce tvé vlastní duše. Pochopíš, že jsi nikdy neselhala a že jsi na cestě k úspěchu. Proč jsou na světě bílí a černí lidé? Technické důvody nejsou důležité. Ty se týkají barvy pleti, která je důsledkem evolučního procesu, jen se odehrál v různých oblastech země. Tyto důvody jen popisují proces, v jehož průběhu se projevují skutečné důvody. Například řízení auta může být technickým důvodem, proč se dostaneš do obchodu. Skutečným důvodem, proč do obchodu jedeš, je tvoje potřeba koupit si chleba, máslo, mléko a vejce. Automobil je jen dopravní prostředek, který byl vyroben proto, abyste mohli realizovat své záměry, které jsou skutečným důvodem k tomu, abyste tento prostředek a všechny ostatní nástroje užívali. Život je hmotné tělo a evoluce tohoto života je prostředek, Jehož užívá duše k realizaci svých záměrů. Lidé jsou bílí nebo černí ze stejného důvodu, proč jsou vysocí, či malí, nebo heterosexuální, či homosexuální. Používáte nástroje genetiky k tomu, abyste vytvořili rozdíly mezi sebou, neboť v nepřítomnosti toho, čím nejste, neexistuje ani to, čím jste. Vysvětli mi to ještě jednou. Myslím, že tomu dobře nerozumím. Aby jsi mohla vnímat sama sebe určitým způsobem, musíš si vytvořit nějaký jiný způsob, jak být vnímána. Jedině pak můžeš vnímat sama sebe jako určitou individualizaci celku, to jest specifickou prezentací soucna. Neexistuje li nic chladného, nemůže existovat nic teplého. Není li nic nahoře, není nic dole. Jo, už si vzpomínám. Jste lidské vločky. Padáte z božího nebe jako individuální projevy zázraku života. Když dopadnete na zem, spojíte se s ostatními lidmi, kteří jsou stejně jako vy jedineční. Ale všichni společně tvoříte nádherný obraz. Potom splynete v jediné tělo. Nakonec zmizíte, přestože existujete, nejste vidět, a vracíte se do nebe, odkud jste přišli, a tam začnete celý cyklus znovu. Cesta sněhové vločky je dokonalou metaforou cesty duše. Co když nejsme určeni k tomu, abychom uzavírali manželský svazek na celý život. Je správné žít s někým, aniž s ním chceme žít celý život? V nebi neexistuje žádný zákon, který by vám přikazoval, abyste s někým žili celý život. Ale co když chci s někým žít jako žena s mužem? Chceš říci, že s ním chceš mít sexuální poměr? Chceš s ním spát? Ano, ale ne je to. Miluji ho a chci s ním dělat všechno ostatní. Žít s ním, jíst s ním, spát s ním, sdílet s ním každodenní starosti. Osobně si myslím, že ještě nejsem připravena na manželství, ale rodiče si myslí, že bych se měla vdát. Dokonce říkají, že pokud to neudělám, budu žít v hříchu. A proti komu budeš hřešit? Proti tobě. Rodiče říkají, že to je hřích proti Bohu. A ty si myslíš, že mě urazíš, když budeš někoho milovat? Nejen milovat, ale když s ním budu žít. Chápu. Tím chci říci, že budeme žít v důvěrném vztahu. Měla jsi s ním již sexuální poměr? Ano, několikrát. Ale nemyslím, že to je stejné jako společný život. Myslíš, že je správné mít sexuální styk, dokud žijete odděleně, ale přestane to být správné, jakmile začnete žít spolu? Ne, to si nemyslím, ale všechno je najednou tak otevřené a nepopiratelné. Zdá se, že nemáš strach z hříchu. Spíš tě zajímá názor druhých. Lidé obvykle dělají, co chtějí a když si myslí, že se to ostatním nelíbí, začnou to dělat potají. Možná máš větší strach z toho, že urazíš druhé, než z toho, že urazíš Boha. Existuje něco jako odpustitelný hřích, nějaký malý momentální prohřešek. A pak existuje vážnější hřích, například když člověk dělá něco opakovaně, ačkoliv si uvědomuje, že to není správné a že se to nelíbí Bohu. Rozumím. Takže hřích opakovaný jednou či dvakrát, nebo v tvém případě patnáctkrát či dvacetkrát, je odpustitelný, kdežto hřích opakovaný každý den v roce odpustitelný není. Zdá se, že najednou mluvím hloupě. Ne, nemluvíš hloupě, Suzan. Zdá se, že jsem to já, kdo mluví hloupě. Ale tak to vypadá proto, že někteří lidé ze dělají hlupáka, když tvrdí, že Bůh přehlíží to, co lidé dělají potají, ale tváří se uraženě a chce lidi trestat, když to dělají otevřeně. Dělají ze mě výběrčího daní. Nicméně tě musím ujistit, že mě neuráží, když někoho miluješ, ať už je to v tvém bytě nebo v jeho bytě, nebo ve vašem společném bytě, a nikdy tě za to nebudu trestat. Soudit a trestat není mou funkcí, Suzan, a nikdy to nebudu dělat. Všichni mi tuto funkci přisuzují, ale já ji nepřijímám. Mou funkcí je milovat vás, Suzan. Prostě vás milovat. Miluji tě dnes a navždy. Budu tě milovat, ať uděláš cokoliv. Chápu, proč chceš žít s mužem, kterého máš ráda. Chápu, proč ho miluješ. A také chápu, proč si nejseš úplně jistá tím, zda s ním chceš strávit zbytek svého života. Chápu všechny tvé pocity. A protože je chápu, nikdy tě nemohu odsoudit. Pamatuj si tohle. Ten, kdo všechno chápe, nikoho neodsuzuje. Pochopení a odsuzování se vzájemně vylučují. To jsem ještě nikdy neslyšela. Tak to slyšíš teď. A je to pravda. Ale jak zapadá manželství do naší moderní společnosti? Manželství je instituce, kterou si lidé vytvořili, aby posvětili svou lásku. Znamená to, že láska mimo manželství není posvěcená? O tom rozhodujete jen vy sami. Jste v procesu, v něm se definujete jako jedinci a jako společnost. Děláte to každým svým rozhodnutím. Proto přemýšlej o tom, co ti o lásce říká tvá matka. Přemýšlej o tom, co ti říká tvé srdce, a přemýšlej o tom, co ti říká tvá duše. Ale v žádném případě se nerozhoduj na základě strachu, ať už jde o cokoliv. A uvědom si, že nejmín ze všeho se musíš bát Boha. Snaž se navázat se mnou přátelství. Přestaň žít ve strachu z Boha. Považuj mě za svého nejlepšího kamaráda. Kdykoliv budeš něco potřebovat, obrať se na mě. Jsem vždycky s tebou a nikdy tě neopustím. Nikdy tě za nic neodsoudím a vždycky ti pomohu realizovat nejkrásnější verzi té nejkrásnější představy jakou si kdy měla o tom, čím opravdu jsi.